je to tu zas. Zábava, tanec, radost, zpěv, hudba, veselí, kam se člověk podívá, všude samá radost. Prostě rasovina. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Zdravíme vás z Paláce kultury v Praze, kde právě probíhá poslední televizní večer roku 1981, na který vás srdečně zveme. Co je? Co je? Promiňte, já jsem si jenom vzpomněla, jak jsem tam jela. Ve všech sálech se děje něco zajímavého a my vám pochopitelně chceme ukázat co nejvíce. Naši kolegové ve studiích jsou připraveni... Máme tady kabaret, za malou chvíli začne karneval, diskotéka mládeže, klub mládeže, přehlídka nejlepších a nejpopulárnějších zpěváků. Takováhle role, já to hned od začátku takhle zvořu, chápete to? Nemáte za mě trému? Ne, naopak radost. Totiž nás dva jako průvodce tímto večerem vybral počítač. A já se hned na samém počátku domnívám, že pšt, docela šťastně. Nemyslíte? No, co od nás můžete očekávat? Já vám to řeknu na rovinu. Podívejte se. Trošku humoru, trochu zpěvu, trochu tance. Příklad. Humor. Pane Novák, prodám ženu. Kolik dáte? Nic. Beru. Jste na řadě. Velikost pecek je různá. Největší pecku má sousedovic Zuzana. To je dobrý, to se mi povedlo, ne? Nekomentovat, od toho jsou tady ostatní. A zpěv. Ramona nebo, což neřekl ti zrák můj tisíckrát. Stačí. Proč? Zkusíme to radši po dobrém, jo? Dobře. Já jsem ten zajíček nešťastný, ty da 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 da. Já půjdu k ledu. No takhle, jo. No a tanec. La da di da di da. To stačí? Tady vidíte, co se od nás dá očekávat. Jeden můj známý, který zná 3000 anekdot, vždycky říkal, všechno ode mě čekej, jenom neslitování. Ty se budeš bavit. Já nevím, jak vy, ale já už se bavím teď. Já mám diváky strašně ráda. Já taky. Ještě žádný z nich mě neuhodil. A když se mu dneska nebudu líbit, může si mě klidně vypnout. Pardon, vy jste vypínací? A kde se vypínáte? Já vám nerozumím. Myslím, kde máte knoflík na, teda čuflík na vypínání? Myslím, že jsem bez čuflíku, to vadí. Ne, svatá, prostě to ne. Ale říkali jsme, že se dneska nebudeme nikde dlouho zdržovat. Máme toho moc. Velmi správně. Takže s upřímným přáním, aby se dnešní večer co nejlépe a nejvíce vydařil, můžeme konečně zvolat... Tak to spuste! Jediná. Všechno končí, všechno začíná. Všechno začíná. Všechno začíná. Přátelé, dovolte báseň ze sbírky Jaro na záchyce. Když tebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Ach,
ach, ty jsi úžasná. Já mám tě rád. Máš tak smutné oči, až se z nich hlava točí. Těma očima jak hezké dítě, dovedete říci miluji tě. Z modravýho dýmu chrám. Trabant kombi bez dveří. Co chceš, já ti dám. Do snu vchází ti místo dívek rock and roll. Doma zní Vánoc kolorit. Máma fotku tvou políbí. Musíš hrát, vždy jsi favorit na žebříčku ATP. Ale kdeže? Já jsem družstevník. No. A čo tu chcete? Ako čo tu chcete? Preč se to povedal, že tu máte tombolu, tak vám posiela toto hľa. Ale veď my nepotrebujeme prasa, my potrebujeme iluzionistu, aby nám robil čary a triky. Ja, aha, tak vy chcete triky? No prosím, tak já vám ho tu pustím, uvidíte tie triky. Niečo nedelám, když mým písním rozumíte, necítím se sám. Vy už jste byl někdy za maskou? Celý život jsem sám sobě maskou. Na karnevalu o půlnoci pravila jednou moje partnerka. Sejměte svou škrabošku, pane. Už se dávno stalo, řekl jsem. To je spíš smutný. No. Já jsem byla za berušku, jo? To je každá zpočátku, má drahá kolegyně. Potom jsem byla za mandelinku bramborovou, za vochomurku hlízovitou, no, a za smrk. No. Já mám legraci hrozně ráda. No, kdo by ne, já taky. Ale já o tom mluvím proto, že chci vědět, jestli dokážete sám sebe zesměšnit. Já? Čím ještě? Takže jste pro, aby jsme si nasadili umělý nosy. Ty na gumičku? No, no ale no, to bude legrace. To bude k popukání, to se nasmějeme. To bude taškařice, to teprve uvidíte. No? Ačkoliv, no, neměl byste pro mě přeci jenom něco něžnějšího? Něžnost je vyčerpána, zbývá toliko brutální smích. Madam, váš frňák, váš nosánek. Pane. Děkuji. No, prosím, tak pojďte na to. Jo, moment. Tady je jedno hrozné nebezpečí. Jaké? Aby jsme nepukli smíchy, až se spatříme. Já jsem připravena pro smíchu. Jo, dáš? Takže jedem? Já, jedem. No, no co? Jak no, se koukáte, neviděla jste fešáka nikdy? Nádhera, a já, jak vypadám? No, já jsem uhrančivej, že? Uhrančivej. No, to není špatný. Ne. Vy jste taky získala dost na půvabu vám. Ale ta beruška mi asi slušela líp, no, no, tak i kdy, no. No. Vy myslíte, jako, že si nezatančíte? No. Nejhorším se mnou. Ne, nešetřte mi a řekněte mi popravdě, jak vypadám. Podívejte se, já vám to řeknu z vlastního života. Ona krása není všecko, víte? Hlavně, že jste bohatá. To vám děkuju, jenom že my jsme včera vyhořeli. O, to je ovšem smůla. Mohu pro vás něco učinit? Tmu. Víte co, já vám dám jablíčko, vy si kousnete, ano, a ten nos odpadne. Určitě. Ano. Já jsem vždycky myslel, že nejkrásnější karnevaly jsou v Brazílii, ale tenhle ten taky nezačíná špatně. Pojďte, jdem. Já chci mít rád jen tebe, ty jsi mé modré nebe. Nemohu v srdci touhu skrývat, jen se dívat, přitom zpívat sladkou písničku. A
proto stále čekám, že spolu půjdem někam, kde dva milence neuvidí nikdo z lidí, když se stydí dát si hubičku. Že se nestydíte takhle kazit dítě, zvláště není-li vaše. Vždyť takové děcko nesmí papat všecko na nejvýš drobet kaše. Iba jo, iba ne, pod cukroví se nic nestane. Jsem tam nějaká ta kapka jen, když nepapá jabka, volení ho přestane. Chtěl bych mít kapelu ze samých pozoulů. Pak by ta kapela vší silou zadula. Dobrý večer, vážení moji milí, dovolte, abych se vám představil. Jsem král zlodějů a mám nejrychlejší dvě ruce na světě. A o tom vás teď přesvědčím. Dávejte dobrý pozor, já jdu mezi vás. Ano, přijeme hned, teď jdeme dál. Tak. Podívejte, ten dělá šon inventuru tadyhle, co? A teď půjdeme ještě semhle dál. Tady ten mladý musí nám... Buďte tak laskav, postavte se nám. Dejte nám pravou ruku takto. A pojďte sem ke mně. A držte si, prosím vás, vaši kravatu, držte si ji dobře. A můžete se posadit, děkuji vám. A teď půjdeme ještě kousek dále, jo? Tento mladý muž, buďte tak hodný, pojďte také ke mně, ale rychleji, jde to, ano? Ne, nebojte se, nebojte, já vám nic... okamžiček, já vám nic neudělám, to můžete klidně... Já vám chci jen podat ruku, abyste mohli na vaše místo, jo, prosím? No, vidíš. A teď půjdeme... Já! A teď budeme tady venit. Dobrý večer. Dobrý večer. Dávejte, dobrý pozor, tam je kamera. Dívejte se na kameru, prosím vás. Tam je kamera, jo? Posaďte se, posaďte se. Jo, na tuhle stranu, zase dále, ano. Abychom jaksi věděli, kde bychom... Teď vám... Tady ten mladý muž, buďte tak laskav, postavte se nám, ano. Dobrý, já vám moc krát děkuji, můžete se... Postavte se ke mně blíže, ano? Halo. Myslím, že máte peněženku tady vzadu. No, jo, vaši vázanku, to já vám nevezmu, to ne. Se může řekl. Okamžitě posaďte se, jo? Půjdeme kousek dál, aby nás si věděli. Teď jsme ještě nebyli tady, hele. Teď půjdeme k tomuto stolu. Velice sympatická, pěkná dáma. Buďte tak laskava, postavte se nám sem. Pojďte ještě kousíček blíže tady před kameru. Smím vám polivit ručičku?
Děkuji vám. Můžete se klidně posadit, jo? Ale to bude moc drahý, já myslím. Teď půjdeme ještě na tu druhou stranu zde, abychom jaksi věděli. Já, tento mladý muž, bude tak laskav. Posavíte? No, klidně se postavte. No, vy jste vyšší, než jsem si představoval, tak se můžete klidně zase posadit. Co jste vzal? Nic jsem vám nevzal, to se klidně může podívat. Ten tam je akorát 5,60. No já nevím, jak to bude dát. Teď půjdeme ještě tam na tu druhou stranu zase, abychom jaksi věděli. Tady tento mladý muž, můjte tak laskav, pojďte se nám také postavit, já? Tak pojďte pomaličku, teď se nám tady obraťte. A prosím vás, dávajte dobrý pozor na všechno. Můžete jít nazad, kapko? Nazad, ještě kousek dále? A dávejte dobrý pozor, ještě jděte nazad. Nazad, můžete jít ještě? Ještě dále? Ještě rychleji, můžete? Pozor, pozor na kapsy. Pozor na kapsy, ještě více. Dávejte, rychle pozor. Nahoře, dál, dole. Ne, děkuji. Já vám nevezmu nic, to byl jen takový menší spás, jo? Můžete jít, no, dobrý. Tady máme první hodinky, to jsou toho mladého muže, hned tě dostane nazpět. Potom zde máme druhé hodinečky, ty dostane také nazpět. Potom zde máme jednu náprsní tašku. Halo, vaše taška, můžu dovnitř? Pojď, okamžik, okamžik, já se podívám, jak je připravy na Silvestra, kolik tam má. A nějaký malý světlo nebo co? A ten tam moc nemá, bojejde, jo? Ale vypadla tady jedna koruna, tu dostane hned nazpět, okamžiček, já, musíme to hned zařadit, tak, doktor. Potom zde máme ještě jednu tašku. A, můžu dovnitř? Ano, podíváme se, kolik ten má tady. A, jej, pro Silvestra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 750, no, to je ono. Tak hoj, hoj, pro dnešek, tak a teď zde máme ještě jednu tašku, to je tam toho muže. Pojďte všichni ke mně, prosím vás, ano, ke mně, všichni. Prosím, pojďte ke mně všichni. Děkuji vám. Tak, jeden mladý musí nám postavit zde doleva. Vy také? Já? Hned půjdeme dále. Děkuji vám. Vy se nám postavíte taky zde do této řady. Vy také to zde. Děkuji. A máme zde hned první hodinečky. To budete, myslím, vy mladí muži, které jsou vaše. Myslím, že jsou ty černé vaše. Ano, tyto. Vezměte si je. Připněte si je na ruku, hezky si je připněte. Pojďte dopředu, hezky si připněte vaše hodinky. Doufám, že to zvládnete. No, vidím, že to ovládáte přesně. Děkuji vám. Připněte, obraťte se sem ke mně. Děkuji. Dejte ruku dopředu, tak to asi. A řekněte, okamžik, ne, na kolik je mám vzít? Na jeden? Jo, tak už jsou tady. Tak jsem řekl, posaďte se, děkuji vám. Teď máme druhé hodinky. To jsou vaše, já vám je dám okamžik, sem ty hodinečky dovnitř. Vytáhněte si kapesníček dole, váš. Máte pěkný bílý, já to vím. A můžete se klidně posadit, děkuji. Máte kapesníček, halo, kapesníček máte? Ale nemáte hodinky zas. Děkuji, můžete se zas posadit. Teď zde máme, která taška jde? Teď zde máme to, tu tašku, to je vaše, ano? Kam vám je mám dát tu tašku, řekněte sám. Dejte si sám do kapsy, to je nejlepší. Hlavní věc do kapsičky si dát peněženku. Máte peněženku? No, tak to je v pořádku. Peněženku máte, ale nemáte vašich 350 korun. Mám taky vrátit zpátky. Jo, pro ně. A teď zde máme, hej, jsem Brejlouna. Pojďte sem dovnitř, vezměte si vaši peněženku. A kde máte, prosím vás, ty klíče, oče? Musíte se dobře podívat, kde máte vaše klíče. Tam vám scházejí klíče, dobře se nám podívejte, děde, jo? Myslím, že tohle máte ty klíče, to je dole. Určitě se, podívejte se na to, kde máte ty klíče, vleva, vpravo. Kde vám scházejí ty klíče, podívejte, určitě se na mě podívejte, dobře, dědo. Zleva doprava, kde máte, tady vzadu. Myslím, že z levé strany máte. Ty klíče máte, myslím, tady jde dole, nemáte je dole. Ale myslím, že na vás Anka vám schází, ne? Myslím, posadte, dáte, podívejte se. No a co je tohle? Je, no vidíte, brejličky, no můžete se posadit. Dědo, halo, halo, dědo. Já, dáte, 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 můžete posadit, já. Halo, dědo, halo. Je. Vemte si, vemte si, vemte si, musí to, tady, vemte, vemte, tady, tady, jdi rovně, jdi rovně, rovně, jdi dolů, jo. Já,
Děkuji vám, nashledanou, hej! Proč ten jepelíček roste u vody? Proč k nám můj hošíček, proč k nám nechodí? Snad k nám zase cestu najde, až ten jepel kosou zajde. Jepel, ten jepel, jepelíček u vody. Snad k nám zase cestu najde, až ten jepel kosou zajde. Paní mámo, nač tu dceru máte, takhle se poučat už nedočkáte. Hej, paní mámo, dejte požehnání, vždyť je to děvče. Sova tolik houkala, hů a hů a hů. Na mě se tak divně koukala, hů a hů a hů. Ta na tebe má lásko něco ví a nepoví. Proto včera tolik houkala, hů a hů a hů. A já má holčička hezká, a já marně čekám dneska. Otevři svoje okénko, má milá zlatá panenko. A já má holčička malá. Včera jsem tě čekala, když jsem trávu cekala. Měla jsem hudbičku, tobě při měsíčku na dobrou noc ještě dát. Měla jsem hudbičku, tobě při měsíčku na dobrou noc ještě dát. Ale ne, ale ne, ale ne, ty už mě ráda nemá. Ale ne, ale ne, ty na mě zapomínáš. Ale ne, ale ne, nebudem víc už si lhát. Pro mě a třeba za mě můžeš si na mě vzpomínat. Třeba za mě můžeš si na mě vzpomínat. Přes dvě vesnice já chodil za tebou. Rok, dva měsíce prosil o lásku tvou. Dnes už tě nechci a všechno už je pryč. Já zahodil a od těch vašich vrátek klíč.
našich vrátek víc. Zelené háje láskou mých let, vy jste bejvali můj celý svět. K vám jsem chodíval, vás jsem měl vždycky tak rád, však pryč jsou ty chvíle, když jsem já bejvával mlád. Však pryč jsou ty chvíle, když jsem já bejvával mlád. Škoda lásky, kterou jsem tobě dala, že nechceš jít tancovat, když muzika tam v sále pěkně hraje a ty jdeš ven rucovat. Já budu asi na tě zítra ráno, paní má mě žalovat. Dnes z večera něco bych ti rád chtěla, podstrání pod jabloní, klekání až do zvoní. Bez večera ráda bych tě viděla, to ti dám, co loudíváš, nesmím, že rád mě máš. Jež byla má i tvá, budeme oba dva srdcí ukrývat, to co nejvíc u srdce bolívá. Až budou trumpety překrásně zpívat tu písničku, kterou tak dobře znáš, do modrých očí tví chtěli se dívat. Zatratí se polka nikdy nestratí, ať stará láska už je pryč, i dnes má polka stejný vříz, možná i o něco víc, klás se v sobě skrývá klíč. Jo, když tě na polku tancoval, divce srdce nerozdal, i dnes se tančí jak tenkrát, a vnuk má stejně polku rád. Kdo má hudbu rád, ten si polku chválí, když ji slyší hrát. Třeba jenom zdáli, kdo tancuje rád, kdo rád polku válí. A kdo jde s morou vpřed, ten se vrací polce zpět, kláse klíč, najde v ní jednou celý svět. Ve Vršovicích zatratí se polka nikdy nestratí.
si nožme za ňu žalobu. Čekaj, kačmár, budeš ešte panovať. Keď si začal do palenky vodu dať, keď si začal do palenky vodu dať, môžeš sebe krestu mať si. Revenak! Thank you.
Oravy! Ne z Oravy! Moravy! Počkajte! Čočky, čočky, kam jste se poděli? Čočky, brýle, rucefe, kde jsem nechal se? Brýle, brýle, volá vás Don Juan, brýle. No jo, tohle najdu bez brýlí, pod mě, dokonce v nepřátelském zakouřeném prostoru. To je hrozný. Brýle, no, tohle nemusím ani hledat, to si mě hledá samo. To si mě přímo vyhledává, řekl bych, no. No, proto taky tak blbě vidím, ovšem. No. Ale vlastně už jsem toho viděl v životě dost, tak no. Úžasná síla, to je síla, to není možný, že to není zdravý, to není možný. To je hrozný. Jo, je, ale ledviny, a už je to tady. Jo, síla se obrátila všem proti mně úplně. To je zajímavý kruh. Já, když se rozčílím, tak se napiju. Musím se napít, když se napiju, tak mě chytnou ledviny. Když mě chytnou ledviny, tak se zase rozčílím a musím se napít. A takhle to je pořád okola. Co je to dneska za den? To je příšerný den. Kolikátýho je vůbec dneska? No jo, to je nešťastný den. To je nešťastný den. Čtvrtek a ještě 12. k tomu. Ježiš. A ještě má ke všemu přijít nějaký takový mladý redaktor, kterému mám předat své paměti. Ano, paměti Dona Juana. Ano, budou vycházet ve večerní Seville na pokračování. Na pokračování pod názvem 300 případů Dona Juana. Nádherný. Brýle, hoď si to, že já to nenajdu, kde to může být. Brýle, hoď si fix. Dobrý den, já jsem od novin. Kde? Co kde? Kde jste? Ale Done Juana. A? To je ale hodně starý vtip. To je dokonce starší vtip než vy. Nezapomínejte, že čtenářky večerní Sevily jsou velmi náročné. Musíte nahlas, mladí muži. Musíte nahlas, já poslední dobou trochu, jak si téměř úplně neslyším. Takže, a ještě jsem ke všemu ztratil brýle, ve který mám taková zamontována zesilovací šumítka, která mi umožňují domnívat se, že méně nedoslýchám. Ano, takže velmi náročné. Ano, teď vás slyším, ano. Velmi náročné jsou mé paměti, ano. Co jsem to chtěl? Paměti. Ano, mé paměti. Ruci, kde to? Můžeme. Paměti, ano. Ty jsou...
jsou tak náročné, že jsem některé stati napsal i ve verších, ano. Čtěte. Ne, pardon, to je moje literatura, tohle to je. Ano, to se mám rozečtený já, tohle to je, pardon, to je. Tady, to je pro vás, ano. No. Ano. Nohy, vlohy, ňadra, sádra, boky, šoky. Ne, moment, ne. Šíje. To jsou jenom takové poetické rozcvičky tematické, ne. Tady, hle, první kapitola. Jak držet ženu v náručí? Tomu se nikde neučí. Jo? Že? To je krásné, ano. Musí mít člověku dáno, že dáma třeba pod ledem svými chtivými rtíky řekne ano, tajíc před vaším pohledem. Co? Ano. To je verš, co? To je verš jak dámská noha, co? Ano, to je pěkné. Ale naše mladé čtenářky by, myslím, spíše zajímalo, ano? Jak jste to konkrétně dělal. To snad ne. To byste otiskli. No, kdyby to bylo slušně napsaný, proč ne? Jo, slušně napsaný, tak to bude nějaký omyl, protože slušně je jenom první kapitola. To je, pardon, slušně, ne, to je spíš takový pro děti. Chceš blondýnu, brunetu či zrzavou? Chceš hubenou? Nebo mít více pod hlavou? Chceš bohatou, či jenom krásnou mít? Tak jen se podívej, jak na to musíš žít. Na krásnou zlehkadi, ne jako stádo slonů. No tak, na to by leckdy stačilo mít jenom trochu bonu. Blondýnce tiše zpívej o kráse jejich vlasů, o tom, že slunce bledne v zlatistém jejich jasu. Ale do nechuane. Co? S tímhle se jděte bodnout. Vždyť je to starý trik. Je těžko neuhodnout, že stačí kysličník. Tak tedy bruneta. Ano. Medový koláč v očích a temný vlasů příval. Atropín, umělá paruka, Bůh ví, nač jste se díval. A co ty zrzavé? Plameny hoří v hlavě. Igora Royal to všechno zvládne hravě. Ne, přece mi nechceš namluvit, že ňadra pod svetříky jsou jenom přeludy a triky. Vychytralé triky, co smysly rozechvějí, co tóny violy. Ne. Vy snad jste ještě neslyšel o skvělém prádle z Trioli. Ale. O umělých řasách a pleťovém masce. Ale do nechuva. Ne. Jste směšný a důvěřivý a naivní ve své lásce. Ne, mě nezvykláte, mladý muži, mě nezvykláte. Kdybych připustil, že to byl všecko podvod, tak to bych musel být slepej, hluchý a ještě k tomu blbej, mládku. Ne. Mně do duše nepadne tak převeliká kryse. Ne. Tak co mám napsat o vás pro ženy v časopise? A napište Juanovské krédo. Napište moje vyznání. Ano? Uh-huh. To, co byl pro Puškina Lenský, to pro mě budou vždycky šanský. Tohle, že mám napsat. Ano. I kdyby se to v mramor vytesalo, o ženách je to přežalostně málo. Ale. Já nevím, co na vás všechny viděli, že po vás šíleli ve všední den a v neděli. Zdáte se byti omšelí. Omšelí, no to víte, co já jsem se kvůli tím ženským namšel? Víte co, chlapečku? Víte co, chlape, neříkejte mi pořád chlapečku. Cože? A vemte si laskavě tady ten svůj triédr, abyste alespoň viděl, co je to žena, když už to jinak nepoznáte. Ale dovolte, je děkuji vám. Ne. No ne. Líbí? Chtěl víc. No to věřím. Tak má úcta, poklona.
Ne, neodcházejte, neodcházejte, prosím, neodcházejte. V dnešní den přece musíte si se mnou aspoň připít. Pijete červené nebo bílé? Ale to je jedno, ve víně je pravda. Ano, to je pravda, ale máme jenom slivovici. No, aby jsme o tom neříkali něco, za čím bychom si museli stát. Takové, no. Tak. Na všechny svedené ženy. Ano. Co? Tedy na celou naší rodinu. Jak to? Jak to? Svedte mi. Maminku, tři tety a babičku. Ne, mravo. Ne, tu babičku ne. Tu odvolejte. Každý večer mě vyprávěla místo pohádek o vás. Ale, no tak na tu vaši rodinu. Ale když tak celou rodinu, tak co kdyby se neporušovala tradice, co? Správně. No? Já jsem vlastně kvůli tomu přišla. Ano. Abych ti... Promiň. Ne, ti. Můžeme si tikat, že? Tik. No? Abych ti vyrazila... Dech, to už se stalo. Ne, abych ti vyrazila ne. Za každou svoji příbuznou jeden zoubek. Ale... Ale přišla jsem pozdě. Musím se spokojit pouze s tím jedním, který máš ještě možná pravý. Tak dobře, tak na nový rok a na nový zub, ano? Juane! Jak líbám. Báječně, málem jsem se utopil. Tak až tohle budu vyprávět mamince, tak mi babička nebude věřit. Pá! Ne, neodcházej. Mami! Mami! Já to věděl, pánové! Já to věděl, když to nejde na vládí, na krásu, ani na inteligenci, na bohatství, tak to musí jít na soucit. Pánové, mami! Vás muži mámí na svou sbírku motýlí, že se nikdy nemýlí, že vás vidí přímo mžiku napodnutou na špendlíku, že se vlastním omylem stanete též motýlem. Dejte pozor, milí páni, když motýla máte v dlaně, ať mu nesetře tepel, strachy, že by uletěl. Kochejte se u baboček, krásou tělíčka i oček, má-li se lov podařit, kromě sítky mějte cit. Páni, dámy, to je hit! You're not the one.
vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony vtipat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. Když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony vtipat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli se mám hal. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka z oříšku královny má. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony vtipat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útrap. Celý den. Dvě kávy? 80. My nechcem platit, my chceme vypít kávu. Já vím, 80. Podezřelý hosty kasu dejme dopředu, víte? No prosím vás, co je to za cenu 80? Kolik by potom stálo jedno kafe? 4-5. Já si prosím knihu přání a stížnosti okamžitě. A vy nám dáte občanské průkazy. Pracujete vůbec někde? Jsem volná noha. Nebuďte vulgární tady v tomto podniku. To můžete být třeba obsazená noha, víte. Kroťte se ve výrazech. No tak, já čekám, 80. Nemáte peníze, co? Tohle jsem neviděla. Jaký pak neviděla, co? To víte, k
každá trampota má svou mes. Proč si korne sem dnes les? Víte co? Víte co? Napřed si sežeňte prachy a pak se s váma budeme bavit. A sežeňte si je, jak chcete. A víte co? My si poradíme. Halo, platící diváci, tenhle song jsme přivezli až ze sluné Itálie. Prego. Un, due, tre, quattro. Když jsem já byl ho, máma řekla mi buď fér, sebe menší dar neodmítej a ber. Když ti dají do, vždycky říci zkus, sestra dala by si taky kus. Táta zase mi řek, tak si na to rande máš, snad máš už na to i věk, navíc však i brášku máš. Vem ho sebou a mač, je-li ten tvůj kavalír, vrazí i do něho pár lir. A od těch dob to u nás takhle klape. Já na bráchu ping, hej! Já na sestru pom, rodinný marketing, nikdy nebudem plom. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blu. Praktická ukázka rodinné pohody, sestra sou. A skřejte, no to je, no to je, no. Přítel můj mi řek, kasu uděláme teď. Jášku, do toho jdu napůl se svou sestrou, ta nám bude dělat zeď. A záhyctěný soud, napařil ti bratru 10 let a mě sestře, jak by jsme. Tak, tak správně nás to naučila mama. Já na bráchu ping, hej! Já na sestru pong, rodinný marketing, nikdy nebudem plom. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blum. A teď verze napsaná do filmu Kvotr. Já do bráchy Bing, hej! Já do sestry Pong, rodinný Porsche King, oba K.O. a Gong. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. Konec filmové ukázky. Halo, platící diváci, jak vidím, sešlých je tady mnohem víc než počet prodaných vstupenek. Zřejmě se rozkřikl, že se tu bude hrát já na bráchu blues. Kdo mačkáte v dlaní peněženku, hoďte ji na pódium, abyste mohli tleskat. Ty drobní jsou asi dobré, že? Jak vidět, tenhle italský song je velice prostý. Začnu refrén, já na bráchu ping. A vy na to slovensky, hej. No a jsme jako jedna rodina, o prodělek se solidně podělíme a máme tu já na bráchu blues. Jde se na to, uno, due, tre, quattro. Já na bráchu ping, hej. Já na sestru pong, hej. Rodinný marketing. Hey! Nikdy nebudem plom, hey! Znáš-li tenhle song, hey! Zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. Zpíváte skvěle, ale z hvězdy jsme tu my. Brácha můj je King, hey! Sestra je King Kong, hey! Rodinný marketing, hey! Nikdy nebudem plom, hey! Znáš-li tenhle song, hey! Zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. A ještě jednou pro televizi všichni. Já na bráku ping, hey! Já na sestru pong, hey! Rodinný marketing, hey! Nikdy nebudem plom, hey! Znáš-li tenhle song, hey! Zpívat s námi zkus, já na bráku blues. Slabota. Helejte se, já tady celou tu dobu po vás sbírám desetníky a zatím nic moc. Podívejte se, je třeba ten repertoár volit lépe. Víte, my jsme s kolegou před časem byli zaměstnaný ve vinárně a tam houslista každý večer tak jako chodil mezi hostama a mezi stolama a hrál lidem tak do ouška světové melodie a ty lidi mu za to na čelo lepili papírové bankovky. Ano, tomu se odborně říká, že ty hosty holil. Ano. My jsme se tím natolik nechali inspirovat, že jsme zařadili do svého repertoáru, protože já taky zpívám, takovou píseň. To, pozor, to přijde, jo? Píseň, která svým obsahem a textem posluchačům úplně jasně naznačuje, co se od nich čeká. Moje písnička, je to taková novinka, jmenuje se Dej mi. Zaspívám ji sám, protože ji ještě zatím nikdo v repertoáru nemá. Prosím pěkně. Ne, ne, ne.
Nemám vůz a vilu z garáží, mám jen srdce skromné, které v těle na hrudník naráží. Netluče, ale pro mne, pro vás, paní, mé srdce vyzvání. Hleďte, nuzák jde k vám, k vaší skráni lehce se naklání. Ptáte se, co já mu dám, refrem. Jsi jako laň moje, Elo, neříkej ne, hej, šup, polož svou dlaň na mé čelo. Orosené, hej, šup, jsi jako laň moje, Elo, neříkej ne, hej, šup, polož svou dlaň na mé čelo. Orosené, druhá část ještě přijde. Nemám vůz a vilu z garáží, mám jen srdce skromné, které v těle na hrudník naráží. Netluče, ale pro mne, pro vás, paní, mé srdce vyzvání. Hleďte, nuzák jde k vám, vaší skráni lehce se naklání. Ptáte se, co já mu dám? Vondráčko hledala pětku. Jsi jako laň moje, Elo, nic. Říkej ne, já vím. Hej, šup, polož svou dlaň na mé čelo. Orosené, hej, šup, už tam měla bejt. Polož svou dlaň na... Jste študáci nebo co, že jo? Neříkej ne, tady to bude mít. Hej, šup, polož svou dlaň na... Jenom papírový. Oros, to házejte po Kornovi tohle. No tak tady to moc nezabralo. Já vám řeknu upřímně, ta píseň, já to vím, není ještě úplně hotová. Ne to, netleskejte, já chtěl prachy hlavně. Já to nedělám pro potlesk. Ta píseň, ale pozor, přestože je to novinka, už o ní řada chudších zpěváků projevila zájem. Ovšem, my jsme se rozhodli, že ji dáme Mládkovi, protože ten má nejvíc dětí. No. Je tady Mládek někde? Už jde. Teda, Ivane, jak ty to děláš? No jo, tak... vážení přátelé, já vám teďka zahraju písničku, takovou námořnickou písničku, jmenuje se Kormidelníkovi děti. Já mám rád námořnické písničky, mám hezký vztah k moři, dokonce jsem jednou i namaloval takový obraz s námořním výjevem, ale měl jsem tenkrát k dispozici jenom dvě barvy, červenou a zelenou, tak jsem přemýšlel, co mám namalovat. Nakonec jsem namaloval takový velký zelený moře a v tom malou červenou hlavu a nazval jsem ten obraz Opaření Venclovského golfským proudem. Tedy písnička... Tedy písnička Kormidelníkovi děti. Já jsem kormidelník na lodi Republika, co jezdí u obchodní flotily. My skoro u všech břehů kotvili, jo ho ho ho. Já jsem kormidelník na lodi Republika, na jméno českých námořníků dbám. Já v každé zemi jedno dítě mám, jo ho ho ho. Moje dítě Mohamed buňky má na klarinet, moje dítě Johansson to má buňky na šanson, moje dítě z Korsiky buňky má na jazyky, moje dítě Popovič buňky má na bryč, moje dítě Balderis to má buňky na tenis, moje dítě Washington buňky má na badminton, moje dítě z Islandu to má buňky na švandu, moje dítě Strossmayer buňky má na kšeft. Já jsem... To říká ten pravej. Já.
Já jsem kormidelník na lodi Republika, doma v Čechách dvě dcerušky mám, nebýt jich, tak byl bych vlastně sám. Jo ho ho ho, jsou to moje hezké holčičky drahé české, sice na nic buňky nemají, obě ale krásně zpívají. Jo ho ho ho, jmenuji se Marta, ten Elefteriadu. Tak to děkujeme. Přátelé, jsou to sestřičky, to všichni víte, a to je zajímavé, přestože jsou to sestry, tak jejich povahy jsou naprosto rozdílné. Tak například Marta je taková klidná, naproti tomu Tena je taková neklidná. Marta je taková hodná, naproti tomu Tena je taková není hodná. Marta by se rozdala, naproti tomu Tena krade. Prostě mají rozdílné povahy. A přesto, že mají tak rozdílné povahy, tak vám teďka jako jeden muž zahrajou písničku, která se jmenuje 2 plus 1. Pokud v sobě máte aspoň trochu něhy, tak potom jistě znáte, kde jsou lásky břehy, že srdce k téhle touze patří pouze dvě. I když je věcí stylu, kdy kdo miluje. Já střízní zoufalou jsem napsal troufalou, tak jen dále. Tož báseň napsal jsem, a co? Snad příliš důvěrnou. Dál. O vás dvou. Tak vidíte, co natropí ten básník amatér, než jednou pochopí, co je a není fér. Je zkrátka rozhodnutý urvat každý květ, takže nás přímo nutí zaslat básem zpět. Oh, já přímo yeah, ze dvou stran se bláskou rozervám. Zmírám vášní a tajně těším zlik, svých citů nejsem pán. Je to zvláštní, jak snadno srdce básníků se ve dví rozdělí. Má jedno rande v pátek, druhé v pondělí. Rozdává slůvka pestrá, muzik prohání. A přitom pošle se strám stejné vyznání v pátek, v svátek. Když cítím čistý cit, tak nevím, proč jsem byt. Jak to zvládnem? Já chtěl bych si vás vzít, ach, jednu dřív a druhou pak. Oh, jenom klid! Jak snadno všechno vyřeší ten švarný poléta, jak motýl dívky těší tím, že přelétá. Má ve svém kalendáři lásku na dvakrát. Jedna z nás dobře vaří, druhá umí prát. Já věrný přítel žen, jsem krutě uražen. Věrný přítel, ocitek zasažen, až tak, už básnit odmítám. Zmlkli můzy a tím končí příběh, který stal se možná nám. Či mnohým kamarádkám nebo sestřičkám. Když někdy utvoříte dívčí vojici, nevěřte na dvě lásky s jednou kyticí. Oh yeah, ne, ne. Marta, Tena a Tonda Elefteriadu. Haló, mladej, tak ten kožich příště do šatny. To tady netrpíme taky ty lidi. No ten kožich do šatny. To není kožich, kolego, to jsou dudy. To stále, a proč nejede na jeviště, když jsou to dudy? A kudy? No tudy. Thank you.
Vážení diváci, vy, kteří jste snad ke své škodě usedli k televizoru o něco později, přijměte srdečný pozdrav naší vypočítavé... vypočítané dvojice. Dobrý večer. Dobrý večer. Nás si vybral komputer. No. Hečte. Dobrý večer. Jestli chcete teď v údivu zvolat tihle dva, tak to bychom nečekali. Tak to klidně zvolejte, protože tak se jmenuje celý náš silvestrovský pořad. A ještě z jednoho důvodu se tak jmenuje, že jo? To jsme si říkali, že necháme napak. Jo, takže vy myslíte, že teď ještě není pak? Teď je teď, teď není pak. Pak bude pak. No jo, ale to je demagogie, takhle můžete o každém paku říci, že je teď. No samozřejmě, na některá paka musíte čekat strašně dlouhou dobu. Slyšela jste někdy například o uherském paku? Samozřejmě. Na uherský pak o slepičí krok. No, to je humor takový jako... Totiž ten vypočítavý komputer kalkuloval s tím, že vy diváci rádi spatříte pohromadě mladou, krásnou, šarmantní, půvabnou, elegantní, nadanou, úspěšnou herečku vedle krásného, mladého, půvabného, úspěšného gentlemana. Typ přemýšlivý Tarzan. Co? Nic? No tak vidíte, že s naší mladou generací to není tak nejhorší. Je taktní a snáší naše kidy poměrně bez úsměšku. No. Víte co? Pojďte na diskárnu. Jak to hovoříte? No myslím jako, že se sejdeme na disku. Prosím, říkal jste visku? Ale no ne. Ale co vy tady rejžo? Promiňte, já a rejže? No ne, jako, že tady rejžujete, tak jsem to myslel. Vy mě rozumíte. Máte ale pravdu. Já si dám disko. Teď bude folklor jako Brno. To jsou očiska, co? Zahledli to spěšně, jsme to mohli prezradit. Já si myslím, chlapi, hrajete jeden jak druhý, to je teda paráda. To je skutečně paráda. Jeden lepší jak druhý, ale myslel bych si jedno, že ono by to přece jenom dostalo takový ten pravý silvestrovský šmrc, kdyby hráli o něco. Co říkáte? Že by to bylo lepší. Já teda o něčem vím. Je to takové vonavé je to. A i také chutné, dobré to bývá. Někdy to bývá červené, někdy to bývá bílé, víte? A bývá to někdy, no někdy, aj třeba v takovýchto bečkách to bývá. Víte, co by to mohlo být? Víte? No víno. Víno. Počuvaj, Janko, ty jaké máš rád? Červenova. Červené. A Martine, ty? Tež. Jak to učil podělí? Ne, ale Martine, ty jsi mladší, ty budeš muset ustoupit. Já tam totiž ty dvě červené vína nemám. Já mám jedno červené, jedno bílé. Budíš, teda červené bílé. Chlapci, bude vaše. Můžete ho vypít, kolik budete chcet, ale musíte si ho zasloužit. A zasloužíte si ho jenom podle toho, jak budete který šikovní. Víte co? Povím tolik. Nech je teda hra opravdu porádná. Nech víme na rovinu všecko jeden aj druhý. Primář bude hrát pěsničku. Jak skončí, tak skončí na určitém tóně a ten druhý primář na ten tóně bude muset hned postavit pěsničku druhou. A když ju hned nepostaví, tak já budu z té bečky odpouštět vína. Dokád budete premýšlet. To budou takové ty vinné stopky. Čili, jak bude dlouho premýšlet, tak mu dlouho i dožbá na poteš, a to už nebude jejich, to bude vaše. Tak se teda snažte, aby vám toho v té žbánku moc nepribýval, protože to, co je v té bečce, to bude zase i vaše. Tak který z primášů začne první? Tak, nech začne Martin, my jsme první začíná. Dobré, tak to ještě jak bečce nemusí mít, protože Martina když začíná první, ale radši se tam nachystám. Ne vas tarati na presa, mi hodre vas.
teče, teče. Martina, už... Václav Neckář hraje skupina Bacily. Já potkal jí sám, jak jsem si přál, a šel jsem přímo k ní. A pak dál mě stuhnul obličej, že těžko mohla číst mi z něj. Co dívka říct, sako podle moh.
Na programu máme Bezinky. Slyšme je v písničce na text Vladimíra Čorta, která se jmenuje Náhradník. Bezinky znovu doprovází členové skupiny G plus H. Dnes na Silvestra je diskotéka skutečně extra pestrá a aby byla ještě pestřejší, přichází k nám na jeviště zpěvák, perfektní tanečník, režisér a showman v jedné osobě. Ano, nikdo jiný než Josef Laufer se svou doprovodnou skupinou Golem. Nezastaví nic, já budu první. A v tom se budím, stírám pot. Kouše přišel by mi vhod. Kdyby chybělo jen málo. Příběh dá se odvíjí, v něm hlavní roli mám, jsem prvotřídní. Jsem ten, co má švih, na kole na lyži. Skáču, plavu, řídím, vše je snadné. Znám, jsem prostě Superman, ten, co všechno bez potíží zvládne. Hongkong, Mexiko, mě znají daleko, společník a hráč a mistr v tanci. Já jsem idol žen, milován, oblíben, nikdo proti mně už nemá šanci. Když pak vstávám s nadějí, že jsem, co zdál se, snem už není. Skutečný stav věcí je však jiný, už se těžko něco změní. Jako jiný živ jsem prací, a já jsem, co se mi vrací. Beru další z doutníku a píšu dál, teď zpívá dokončení.
lyžích, skáču, plavu, řídím, vše je snadné. Šerm, box, čudo znám, jsem prostě superman, ten, co všechno bez potíží zvládne. Hongkong, Mexiko, mě znají daleko, společník a hráč a mistr v tanci. Já jsem idol žen, milován, oblíben, nikdo proti mně už nemá šanci. Superman, ten, co všechno bez potíží zvládne. Hongkong, Mexiko, mě znají daleko, společník a hráč a mistr v tanci. Já jsem idol žen, milován, oblíben, nikdo proti mně už nemá šanci. Pozor! V roce 1983 oslaví už 20 let svého muzicírování na scéně naší domácí populární hudby. Kdo? Potlesk pro nestory naší rockové hudby! Olympik! Ano! Uslyšíte skutečný hit roku 1981. Hit s velkými H. Autory jsou Petr Janda a Pavel Vrba a to je ta jasná zpráva!
co zpustřihla mu šňůru. Knížku krásně zbytečnou, co má živý děj. Píše se v ní, jak se lítá vzhůru, lítá vzhůru, ve dvou vzhůru. Skončili jsme, jasná zpráva, není komu z okna mávat víc. Jasná zpráva, rud, co nemá víc. Oh. Mistře, co pak za vašich mladých časů nebyla diskotéka? Za našich mladých časů nebylo nic. Bylo jenom uhlí, nafta, přesličky a plavuně. S tím jsme si museli vystačit. No tak si to teď vynahraďte a pojďte se mnou zpátky. A ne, nepůjdu. A proč ne? Mně se nechce trdlovat. A nechce se vám trdlovat co? Trdlovat tanec. Ale tanec se přeci netrdluje, tanec se tančí. Tenkrát se tančí, dneska se trdluje. Masově, ve velkým a v keckách. A který disc-jockey vám tenkrát vyhrával k tanci? Karel Lach. A co jinak? No, jinak jsme byli přímí, rovní, čestní, charakterní a v koňské dráze jsme starší lidi pouštěli sednout. A když byla práce, tak jsme do ní chodili včas. Máte fenomenální paměť. No, až budete v mém věku, tak si budete pamatovat sami ušlechtilé věci. Já se dokonce obávám, že si budete pamatovat jenom ty. Já mám ráda ušlechtilé muže. Jo? Buďte ušlechtilí a pojďte se mnou zpátky na diskotéku. Ne, já kvůli ušlechtilosti nehodlám pozbít kovadlinky, kladívka, cmínku a bubnu. Bubnu? Snad bubinku, ne? Jo, tenkrát to byl bubiněr, dneska je zapotřebí buben. Co pak vy tady hledáte? Ale já hledám jednoho panáka. Panáka? No. Vy jsme ho žádného ještě nedali. Ne. Já jsem si přines svýho. No taky jak na vás koukám, tak asi taky nedáme žádnýho. Helejte se, vy si do první cenové skupiny nosíte konzumaci z domova? To by vám netrpěli pane ani v nádražní restauraci. Ne, já už ho mám tady. Už ho mám, já myslím, že tam. A to je jediný panák, který ho máte? Ne, já jich mám víc. Víc? No, já mám dva malý a jednoho velkýho. Tak to máme 78-60. Tak to nechte, to nechte. Je to v pořádku? No, je to v pořádku. Se mu škodí každý, ale opravdu. Přátelé, přeji vám všem dobrý večer, dobrou pohodu, jak tady v klubu, tak doma u televizoru. Přátelé, a současně mi dovolte, abyste mě přivítali z mého zahraničního turné. S mým malým, za to však dobrým, starým loutkovým divadlem po celém světě, odkud jsem byl vypískán až sem k vám. Přátelé, ano, loutkové divadlo. Loutkové divadlo, věčně dětský svět, v němž je možné všechno. Se svými buď sádrovými nebo vyřezávanými dřevěnými hrdiny, že bez nich si současné loutkové divadlo ani nedovedeme představit, že jo? Skutečně nedovedeme. Nebo počkejte. Nebo... Ne, nedovedeme. Nedovedeme. A víte, je to taková nespravedlnost na těch loutkách, které nám tolik let přinášely takové potěšení a radost, a přitom je dneska prakticky nikdo nezná. Víte, a leckteří zpěvák nebo zpěvačka, já nechci být adresný, ale leckteří zpěváci pop music se přes noc stanou hvězdami
strhnou na sebe veškerou popularitu a přitom mnohdy nejsou o nic méně dřevěnější. To nebo takový ten... Nebo takový ten věčný spor, jako jestli bylo dřív živé divadlo nebo loutka. Prosím vás, já vím, evidentní je, že první v historii stála na jevišti loutka. To byly ještě těžké loutky, neohrabené za starého Říma, Řecka, že? Tesané z mramoru, místo nití lana, že? Neobyčejně těžká manipulace, takže vodičovi se stávalo, že mnohdy pod tíhou loutky přepadl do jeviště. Tady je první herec na jevišti. Živý. Potom se samozřejmě stávalo, že napadali druzí, že, a vedli spolu dialogy. Tady jsou počátky toho, ale první byla loutka. Nehledě na to, co by tomu řekli takový průkopníci loutkového divadla, že když vzpomenu jako například Miloš Kopecký, Matěj Kopecký, tak, Matěj Kopecký. Víte, ale... Který je bohužel zastáncem onoho živého divadla. Přátelé, ale pryč s těmito spory žabomyšími, to nemá. Já se prostě teď vracím s překrásnými dojmy z turné po Latinské Americe a Orientě. Přátelé, to není obecenstvo, to jsou děti. Skutečně to jsou malí hranti. Tam, no, ty dospělí, ty jsou jako ty děti, co mají ty děti, no všechno jsou to děti. No, to byly, přátelé, to byly večery skandovaných potlesků, kdy třeba Ježibabu půl hodiny nepustili ze scény. A musela holka 30krát přidávat to svoje uá, Přátelé, mně se bohužel na našem obecenstvu jedna věc trošku nelíbí. Víte, my jsme jako obecenstvo příliš takový vlažní. My jsme rezervovaní. My, na rozdíl od těch jižních národů, my příliš dlouho přemýšlíme, než koupíme. Když to obecenstvo reaguje, no, sválně si uděláme takovou zkoušku. Přátelé, what if you? No, vidíte, jak to... No, tohle udělat v té jižní Americe tam, v té latinské, tak mě roznesou to divadlo. To už by řvali, to už by lítali konfety, to už by mě dávno uctili ovocem. Víte, ale já trošku věřím, vžijme se do té situace, do té mentality, že představte si, že jste na chvíli děti, že je horko, dusno, teď se na to těšíte, na to, jo. Přátelé, no to se ale potom jinak dělá. Já jsem si pro vás připravil takovou ukázku z mezinárodní tvorby. Ačkoliv náš repertoár je v podstatě velmi široký, my hrajeme všechno, dá se říct. Od Spejbla až po Hurvínka. Všechno. Přesto jsem se rozhodl pro Perníkovou chalupu. Proč? Já myslím, že ten příběh právě proto, že je notorický, že ho každý zná. Jeníček a Mařenka zabloudí v hlubokém lese, že najdou světýlko, jdou po něm, tam najdou Perníkovou chaloupku, koštují chaloupku, přepadne je Ježibaba, ta je zajistí, zadrží. Rok je vykrmuje, potom se je snaží opéct. Na to situace se obrací, místo šťavnatého prorostlého Jeníčka je rožněna kostnatá baba. A Jeníček a Mařenka jsou osvobozeni. Přátelé, budu pracovat s mnoha jazyky a nářečími, ale nebojte se, budete rozumět, protože texty jsou voleny z prvních až druhých lekcí. Jo, ještě na začátek bych řekl, pardon, omlouvám se, bude to první a poslední idiom, který užiji hned na samém začátku. Ale skutečně první a poslední.
It was, no was. Bylo, nebylo. Je Jeníčku, kde to jsme? Vždyť my jsme zabloudili už 3 dny a 3 noci tady bloudíme. Marie. Wir sind in Schwarzwald. Jsme v hustém lese. Oh, oh, ich auch. Oh. Aber was? No jo, no, to se ptám tebe taky. No. Jeníčku, ale prosím tě, co si počneme? Já jsem hladová, neměla jsem 3 dny a 3 noci nic teplého v ústech. Co já si počnu? No, víš co? A vylezu tady na strom. Ich gucken Sie. Oh, John, that is good idea. To je dobrá idea. Was ist das? Was ist das, Hans? Ich weiß nicht. Der Wolf. Tak ho zažeň, prosím tě. Der Wolfgang Amadeus Mozart. No, nein, Wolfgang Amadeus. Nur der Wolf. Ah, to ještě horší. Dostihni ho, ať už je pryč. Ne, ne, Mařenko, já jsem včera chytil jedno a už to mám. Já se radši povohlídnu nahoře. Je, Jeníčku, jen abys nespat, co bych si tady bez tebe počal? O, máš pravdu, proč bys tady beze mě počal? Už lezu. Co to se mnou je? Já se nepoznávám. To mám z toho kouření. Tady si zaklesen. Je, Marie, tamhle vidím světýlko. Podívej. No já odsaď nic nevím. No jo, podívej. Marienko. Já jsem proto, aby jsme sebrali zbytek sil. Všechno, co máme, a my se pustíme. Ne, že se nepustíme za tím světlem. Protože kdyby nám zas... Moc kecáš, moc kecáš. pojď dolů, ať už jsme tam, ať už jsme tam. To máš pravdu, taky už se mi zařízlo divadlo. Pozor, padám! Eč, já mám plochý nohy. Pojď, Jeníčku, pojď, pojď, pojď. Až přišli na rozlehlou hlubokou paseku, kde stála mimo jiné haloubka, ale celá z perní. Haloubka
Jenže celá sperní... No. No tohle říct v Orientě, v operníku. To nebyla dřevěná chalupa, to byla chalupa, ale místo těch cihel... Perní. Už jsme tady za... No, jak jsem se zadechal až to... Počkej, tady je stavení, zaboucháme na dobré lidi. Měničku, pojď. Haló, dobří lidé, otevřete. Aj, dobře, prosím tě. Pojď, Jeničku, pojď, to nejsou hodní lidé, to jsou zlí lidé, pojď, pojď. Je, teď jsem si kecnul. To je ta sperní chalupka, pojď, pustíme se do ní. To je to dobroučky, to je to dolčen. Šmekel teberto do štogo. Hola, so mekem ty štádol, ho to berzvetel, testujetel. Jeníčku, kde to jsme? Rimenkent norot, oštoge, bet, neretne. Ola, soho, štok, tady, myslím, budeme muset trošku překládat. Ena no koštek, ele, bet, ne, praví Ježibaba, to je takový, budete mít denně jídel, budou se prohýbat tabule, eš, ne, bet, jo, pardon, eš, ne, bet. Ola, to štiger, bátor, onon, Rondon, glogon, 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 co hrdlo ráčí. Men, toša, ben, orost, emen, nátor, rup tam guláš. A tabule budou traskat pod různými jídly. Taberen. Debrej, hášlevelí, badačon, sýrke, barát, badačon, keknělí, balaton, fyredy. Vrší nabídku baba. A Jeníček zvyšuje i poptávku. A co sladkýho bude to? Čmeket, nik, elet, net, noros. Šabálot, negedy. Elot, nos, noc, meter, ološ, nip, bebet, nos, tebe chytes. Ola, matarat, notoš, dvě kedlel, cement, ned, nidit, edet, nos, noros, no, matarat, nos, tetet. Vstupte. Yes, but now, ladies and gentlemen. John and Mary were in Ježibaba house. Whole 1 year. Really 1 year. The Ježibaba and the Ježibabies. Yes. Every day, John and Mary have something to eat. Potatoes, vegetables, every day dumplings, veal cutlets, roast beefs and pork meat. Every day. And after it, sweet cakes. After 1 year, John had 120 kilograms. And Mary, two. A teď se situace navršila. Po roce výkrm skončil, Jeníček a Mařka jsou tlustí, Ježibaba je chce opéci v peci. Vás mám. Tak, teď vás pustím a budete
A v Perníkové chalupce se odehrává toto drama. Ich möchte los, ten Megetnik, ten Ja, já jsem zesílil a já tě trčím do pece místo lásky. Ježi, mám rozhodu, že jedničku ušetřím. Ne, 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 A přátelé, teď je ta krásná situace, ten krásný okamžik v pohádkách, který já... Kdy už je nebezpečí zažehnáno, je po všem. Je skutečně po všem. Mařenko, už je po všem. No, co jsem říkal jinýho? Ženíčku. Ženíčku, ty se mi můžeš podívat do očí. Proč? Proč ne? Jeníčku, vždyť si právě spálil člověka. A to nebyl člověk, to byla Ježibába. No jo, máš rech. Tak, a teďka, zatímco Ježibába vesele praská v peci, Jeníček a Mařenka propukají v jásot a oslavují svoje vyzrání nad Ježibabou. A došenku má poslali, se kterou mi jebali, naše to obyčaj, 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 teď si kluci utěkaj. Ano. Jestli tam žijí dodnes, běžte se tam za nimi podívat. A zazvonil zvonek a pohádky je konek. Teče, teče, je! Protože tak, jak to děláte, to trpká jenom po pěti kapkách a my bychom se vůbec nenapili. Že? Tak aby aspoň něco. Ale já si myslím jedno, že ono tak, jak nejde dost dobře hodnotit dobré červené od dobrého bílého, tak ani není dost dobré možné zhodnotit hru tady těchto primášů. Zvlášť, když každý hraje to svoje. A myslím, že to už jenom věcí takového citu každého z nás, v čem má větší zálibu. A já si myslím, když to teda tak skončilo, že není ani vítěza a není teda ani poraženého, že bychom si teda měli nakonec zaspívat teda společně na vítězství jedného a na druhého, na dobrou pohodu do těch nových dní, do těch všedních dní, a něco takového společného, co hrajete aj vy, a co zpíváte aj vy. A přitom se všetci pěkně nabijeme. Máme z čeho? Tak, jeďme. Co to bude?
Na Sýrkovskom mostě, ale... Aby to bylo jednotné, na Brněnskom mostě. Tak na Brněnskom. Dneska maso, zejtra nudle, kdo by nebyl sytý. A teď vyřiďte si tuhle stravovací formality. Dneska maso, zejtra nudle, kdo by nebyl sytý. A teď vyřiďme si tuhle stravovací formality. A teď vyřiďte si tuhle stravovací formality. Posaďte se. Ne, tak s tímto nemůžeme, na svá místa, prosím, s tímto nemůžeme být spokojeni. My si myslíme, že takovýto tanec nevede k zábavě ani k odpočinku. Ne, přátelé, já vám to řeknu rovnou. To... Takové trdlování nemá vůbec žádný smysl. Vyboď. Ne, to... Ne. Protože co? Protože to nevede k žádnému cíli. Jaký je cíl rekreačního tance? Říkejte, že to nevíte. Dobře to víte, když se na vás dívám tady, samozřejmě láska. Ano. Co potřebujete k lásce? Partnera jako soli, vy zase to druhou. Přátelé, k lásce potřebujeme partnera jako soli. To je důkaz, který se nedá vyvrátit. Ale při takovém tanci ho nemůžete najít. Jak máte najít partnera? No pojďte sem, já jsem si vás všiml. Pojďte. Ne. Vážení přátelé, není čemu pleskat. Já jsem si vás všiml. Prosím vás pěkně, jak jste dělala? Ukažte tohle. Jak jste to dělala? Takhle jste to dělala? Bubi, tak to, bubi, ano. Ne. Ne, prosím vás. Vidíte. Tanci je třeba jiskrný pohled a touha v oku. Podívejte se. No, tak, prosím. Vidíte? Takhle. Tak vypadá tanec. Ne, takhle. Víte co? Ale nemusíte se bát, protože my vám teď ukážeme... Jak se to dělá. Ano. My tady totiž máme instruktora. Kdybyste byl pankéř, akciový
Jednou jeden král a ten měl strašně ošklivou dceru. Princezna byla tak ošklivá, že v celém království nebyla ošklivější. Taková to byla krása. Navíc ještě byla zlá, ukvičená, měla ákné, senou rýmu, psát neuměla vůbec a číst jenom ženské časopisy. Prostě hloupá tak, až oči přecházely. A právě do tohoto království, kde se vzal, tu se vzal, přiletěl strašlivý drak. Žval, klel, nadával, mával křídlama a zaletupil rum. Den po drakově přistání přišel ke králi komorník, jehož úkolem bylo přinášet jenom samé smutné zprávy. Říkali mu katastrofiol. Přináším velmi špatné zprávy vašemu vysokému urození. Já vím, ty starý ponurý černý pavouku. Blídnám jsem drak. No, chce sežrat princeznu. Máme nějaká opatření? Ovšem, že máme vaše sáhodlouhosti. A dokonce jenom jedno. No? Dát můj. Co? Teda. Já bych mu ji třeba jenom ukázal a obluda se zděsí a odletí. A to nejde. Přece princezna neumí létat. Ale ne, já myslel draka. A tak, ale i to se mi zdá poněkud riskantní. Tenkrát si králové říkali my stejně samozřejmě, jako my si dnes říkáme já. Pravda, naše princezna už není hezká. Ona dokonce už není ani ošklivá. Ono prostě na ní ještě nebylo vymyšlené slovo. Ale konec konců je to naše dcera a není vyloučeno, že bychom ji oplakávali. A my důrazně neradi oplakáváme. Ergot suvix. To pak se tady nejde nějaký princ, který by se drakovi postavil? Nebo nějaký chuťas s vidlema, pluhem? Kurník šopady to nebude dělat zadarmo. Dostane půl království a princeznu za ženu, no. Je, to poslední bych jaksi vaše osobní odpovědnosti vůbec nezdůrazňoval. Jinak by se mohl zaleknout a utéct. Tak teď začínáme být zuřivé, teď začínáme být nepříčetné. To, co my tady máme, vlastně co děláme? No, co děláme? Ten drak vaše pracovní neschopnosti zdá se mi být poněkud blbý. Co kdybychom ho odbili nějakou jinou dívkou? Tedy ne. Ve smyslu, že bychom lapili nějakou poběhlici, za princeznu ji převlékli, no ne. A máme vyhráno. Obluda se nažere a vaše koza zůstane celá. A co? Jsem váš malý sladký intrikant? Dítě jo, co pak o to, ale ono to není jen tak vzít nějakou holku a udělat z ní princeznu. To musí být inteligentní děvče, musí mít maturitu, musí umět 3 jazyky, musí mít několik vysokých škol, musí umět hrát tenis a zpívat arie u piano. Máme vůbec něco takového v našem feudalistickém revíru? Z toho, co jste s dovolením, jak si vaše záchranná brzda ráčila jmenovat, nemá naše princezna vůbec nic. Dá se říci, že obstojně hraje rugby,
Slušně střílí z minometu, ale jinak vůbec nic. No, teď to je taky v pořádku, je to naše dcera, ne? Ale já mluvím o té, kterou bychom si jako nadoptovali, jako dceru. A uvědomuje si váš nechráněný přejezd, že ta poběhlice by byla vaší dcerunkou jenom na chvilku? Na malou chviličku, potom se objeví obluda drak, chrám s ňám zkoust a holka má tak říkajíc po funkčním období. Tak co, neslevíme trošičku? No, já nevím, poslouchej, a je to opravdu takový blb? Koho má na mysli vaše podlahová krytina? No toho draka, je to opravdu takový blbec? O, no to je velehňup. Extraliga tupců, super mogul s hvězdičkou. Co vám mám povídat, na třikrát přistával ve vaší oboze. A přesto, že viditelnost byla úplně dokonalá, stejně byl na přistání dlouhý. Co vám budu povídat, jedna hlava vygumovanější než druhá. A popravdě řečeno tu sedmou, tu má jenom kvůli rovnováze. Já vám garantuji, ten nerozezná princeznu od pošty. Katastrofio, to já rád slyším. Poslouchej, že tak hovoříme. Já tě viděl včera hrát tenis. No, dobré to bylo. Pravda, trochu jsem se rozpinkával u zdi a zkoušel servis, ale vaše osvětová beseda je příliš laskavá. A zpívat taky umíš? Ne. Jednu školu máš vyšší ne. než druhou. Ne. My tě zkrátka adoptujem na princeznu. Ne. Dovoluj si blekotat, prosím to ne. Ticho, babi dám. Ty kuří noho. Nosíš mi se jednu zprávu za druhou. Prosím. Jednu špatnější. Než první a teď budeš najednou fňukat. Milost, vaše vysokoškolské stipendium, milost. Prosím, dejte mi milost. Konec, již jsem řekl. Nebo mi aspoň dejte klid, aby lidé věděli, že jsem princezna, tedy vaše dcera, aby mě chátra neoplivávala, až půjdu převleku. Ale to je nápadíček, to je nápadíček. Klidík ti dáme na tu chvíli, co by ne, dokonce ti ho dáme i s královským razidlem. Večer přišel komoří do obory, kde drak byl na mol, dvě hlavy spaly, pět jich řvalo. Komoří se postavil před draka, drak se ho prohlídl a lekl se. Povídá. Ty jsi ten, ta princezna? Ano. Odpověděl komoří sváně hnusným hlasem. Jsem zlá, stará, šlachovitá princezna. Samá flaxa a v kloubech mám revmatické změny. A dodal téměř slavnostně. A navíc jsem chlap. Rad ti říkej. Mě říkají česneková panenka. To se na tobě kašlu, kde je tady první hospoda s držkovkou? Komorní mu ji ukázal, drak se vznesl, rozbil si několik rypáků o věž a zmizel. Mezitím seděl král na trůně, šťastně se usmívaje přemýšlel, když v tom se rozletěly dveře a dovnitř vesele vběhl komoří jako princezna. Táto, tatínku, já jsem tak šťastná, statečný komoří mě zachránil a ty mu dáš půlku království. Já jsem tak šťastná, tačko. Co si to dovoluješ, ty vohrábla? Ty šlajšno, ty tuho, ty tunele, ty horochu v týna. Ale já jsem přece vaše dcera, dcerulinka a statečný komoří mě zachránil. Co ty to tu... Ty jsi komoří. Nejsem. Jsem tvoje dcerulinka, přidívčím penzionátu a stokrát jo. A mám na to glejt. Už tomu rozumím, jenom že já mám tadyhle, víš? Za ušima, tak chci vidět komořího. A hned, aha. Tady jsem vaše posuvné bednění. Tak chci vidět svoji adoptivní dceru.
To myslím, tato, tatínku. A dáš mě komořímu a dáš mu tu půlku království, a ne tu zaostalou, tu progresivní, jak tam mají manufakturu komín na retenční nádrž. Já jsem tě upozorňoval, že mám za ušima. Ceruško, ukaž mi ten glejt, až si ověřím jeho pravost. Ale my nic nevidíme. Ne. My žádný glejt nevidíme. A v tuhle dobu královská dcera bere hodiny boxu v zámecké gorilí kleci. Takže ty jsi podvodnice a my tě dáme otrávit rybím tukem žluklým. Milost, jsem to já, váš černý pavouk, váš černý kořen, Radik Snigger, to já jsem, komoří, to já jsem zachránil princeznu. No vidíš, že to jde, komoří. No tak mi teda to království, tedy půlku toho království dáme. Díky, vaše osvobozená domácnosti. Zároveň k tomu ti přidáme taky svoji jedinou apokalyptickou dceru. Pomoc! Ne! Hilfe! Draku! Prace! Já chci být sežraný! Pomoc! Milé děti, jistě jste si všimli, že tato pohádka ze začátku byla hloupá. Nicméně ke konci byla mnohem hloupější. A víte proč? No, protože se jmenovala Hloupá pohádka. Dobrou noc. A teraz sa všetci spolu naučíme hymnu Revival Jazz Bandu. Je to veľmi jednoduchá pesnička a text je ešte jednoduchší. Ja vám ho najprv poviem. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Kto nechce byť sám, samozrejme nech sa pridá k nám. Touto piesňou skús priateľov nájsť. To je len prvá časť. Predspievam teraz. Piesňou skús priateľov nájsť. Zopakujeme. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Výborne. Kto nechce byť sám, nech sa pridá k nám. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Tak poďme všetci teraz. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Výborne. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Kto nechce byť sám, nech sa pridá k nám. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Tak, to je dobre. A teraz je druhá časť. A je tiež veľmi jednoduchá. Dokonca má tiež jednoduchý, aj keď nezrozumiteľný text. Spieva sa v nej o určitej kilimambe. Samozrejme, nikto nevie, toto je tá kilimamba. Nevadí, spieva sa to dobre aj tak. Teda, kilimamba je, je. To je celý text. Zaspievam. Kilimamba je, je. Kilimamba je, je. Jednoduché. Kilimamba je. Teraz komplikácia. Kilimamba, kilimamba je. Tak poďme všetci. Hey! Kilimamba je. Všetci. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Výborne. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Kto nechce byť sám, nech sa pridá k nám. Touto piesňou skús priateľov nájsť. A kilimamba. Kilimamba. Kilimamba, hey!
kostýmy jsou připravené v priestore 2. Prosím. Nie, Elan ešte nezvyťazil, nech sa páči voliť. Ktorá z nás by nechcela pokúť pala Hamela? Netlačte sa, prosím, na každého príde raz. Spievame a tlieskame všetci. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Touto piesňou skús priateľov nájsť. Kto nechce byť sám, nech sa pridá k nám. Touto piesňou skús priateľov nájsť. A teraz tá kilimamba. Kilimamba, yeah, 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 yeah. Kilimamba, yeah, yeah. Vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky, výborná. Ak tak z telocviku máva zvláštnu príchuť, výborná. Priatelia, tí vždy pri sebe stáli. Priatelia, tí mali svoj tajný kód. Fúzi dejateľom zápas s vlastným telom, priatelia. Vážnosť prvej zbierky, krásny úsmev Vierky z 5. A. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, tá známka detských snov. Známa biela kostra stále má dal postrach triedných kníh. Fajčil na záchode, bude z neho vrah a zlodej záletník. Dievčatá, tie pri nás vždy stáli. Dievčatá, poznali náš tajný kód. Láska na výlete, výprask v kabinete nebolí. Kým sme stáli v kúte, hrial nás duši útek do polí. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov našich škôl. Pri poslednom litri vína každý rád si zaspomína na ten čas pomalý, čas malý. Teraz sme už združení, rodičovskom združení, rodičov a priateľov naši.
dun, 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 dun. Nechum vítaj, nechum vítaj, pánička, dun. Nechum vítaj, nechum vítaj, terre kroska, vinti daj. Tala, pita, la, pita, la, pita. No, už je to tu. Opět jsme se stretli při televizních obrazovkách. No a čo teraz? Opět o chvíli o rok starší, o rok krajší, o rok múdrejší. A já si dovolím zavzpomínat. V lani jsem seděl v společnosti 4 rodin na Silvestra. My jsme tam seděli 4 rodiny, 4 malé svetíky v jednej izbe. Ale nás tam dovedna spájala iba spoločná televízna anténa. My jsme se ráno rozišli a já naozaj nevím, s kým jsem tam seděl, kto tam bol. Preto jsem se rozhodol a dúfam, že celkom rozumně prežiť dnešný silvestrovský večer v spoločnosti priateľov, hercov. Nemôžem vám ich predstaviť všetkých, to by sme premárnili veľa času v tomto zvyšku tohto večera silvestrovského. Tak aspoň niekoľkých. Toto je Miško. Všetko vie, všade bol, všetko videl. Najradšej sedí na zemi, aby nepadol z vysoka. Ivičok, tešíš sa na nový rok? Ja? Strašne. Strašne. No, pred chvíľou som skončil predstavenie. Doma ma čaká rodina. O 12. beriem tetracyklín, ani z alkoholu nebude nič. Flinty mi vzal Števokvietik, takže kačice nebudú lietať s prestreleným srdcom. Prvého musím Vladovi vrátiť 2000 korun. Ja som strašne... No, ale Ivanko... Pošlem ti aj moje... Ferko... Hoci sa po podfúzi usmievá, má dozajista veľa problémov. Ferko, bude tu veselo? Tu veselo, ale prosím, kde tu môže byť veselo? Voľa kedy na Silvestra, voľa kedy bývalo veselo. Pamätám sa, bolo to presne vždy 31. decembra, aj vtedy bol Silvester. Ale čo ja viem, ale teraz ten Silvester tiež pripadá na to 31. decembra, ale vtedy to bolo akési 100%. Ja neviem, však to poznáte, ako to teraz býva. Zíde sa partia a hneď začnú miešať, čo ja viem, ženy s obrazovkou, od pol noci začnú miešať ženy s vodkou a nad ráno už miešajú si len ženy. No. No ale voľa, kedy to bolo celkom... Ty hovoríš o sebe však. No počkaj, pán. Fero, pamätáš sa, kedy si na tej Silvestre v múzejke, kaviare múzejka, alebo... Štefánke. Štefánke. Štefánke nám ma uctili, tak ako pána, preto som tam zostal až do rána. Kedy si víno tieklo potokom, bolo len treba ten potok... No dobre, bolo treba ten potok a ten Dunaj objaviť, alebo tých koreňov, ktorí by to boli zaplatiť. No čo, nemali sme peniaze, boli sme mladí, čo? A preto mali Ferko. Mali sme elán, Fero, elán. Hej, nepíj, Ferko, nepíj. Voda ti je len na vodu, ale sa ty napíj. To je dobrá medicína, ale sa tým napíjá. To je dobrá medicína. Aj tu naši pijavali, aj my pijať budeme. Aj my naši nič nemali, ale my mať budeme. A koľko bude veri, neveri, veľa je pomá. Toto je druhý náš, drahý Ferko. Ruku na srdce, kde má byť veselo, alebo kde sa majú ľudia smiať, tam nesmie chýbať Ujo Fero. Čím to je, že vy kdekoľvek sa objavíte, vždy sa ľudia smejú, zabávajú. Aj keď som ja teba prvý raz videl, tiež som sa musel smiať. Ale vieš, ja som chcel byť od narodenia tragédom a nejako mi to nevyšlo, vieš. Ja ti to vysvetlím, pozri sa.
Ja som mal byť baletka, aby som lepšie behal tu s tým mikrofónom do okla. Pozri sa, Oldičku. Taký chudík. Vieš, ja ho nechcem zneužívať, lebo náhodou tu nie je, ale ten, odkedy hrá v tom seriáli toho vtáka, vieš, to sováka. Sovu. Vieš, on je on by mal byť sovák. No, tak, on sova. Sova je ona. Áno, to nevadí, to on hrá niekedy aj onu. Ano. Vieš, tak keď tak ide niekedy, vieš, on nechodí. Už si ho niekedy stretol na ulici? On nechodí, on sa vznáša, vieš. On chodí tak, ako páper chodí po ulici, vieš. Scenáre pod pazuchou, ale len takto chodí, vieš. Len tie scenáre ho držia tak pri zemi, vieš. No a keď príde do obchodu, dvere sa pred ním otvárajú, predávačky len tak behajú z kúta do kúta, a pani vedúca, keď ho zbadá, tak sa maluje finti, vieš, to je kohinor tu, vieš, a toto tu, vieš, a to všade. A ja, chudáši, čo? Ale volajú ho kultu, ale nie, aby si tam vybral niečo rovno, že nech sa páči, majstre, pod pult, áno, tam máme všetko, áno, tam máme všetko. A ja prídem pre chudíka. Pravda, že pre chudíka. A ja prídem na druhý deň do toho istého obchodu. Tie isté predavačky, tá istá vedúca, už sa nemaluje. Už ďaleka kričí, ha, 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 pán Ferko, počuj nám nejaký vtip, moja babka vás strašne rada počúva. Že ja vlastne žijem taký dvojí život, vieš. Doma sa pripravujem na to so smutnou tvárou, aký budem musieť byť na druhý deň vonku veselý. Teraz si porozprávam o mojom kamarátovi Deškovi. Deško si kúpil nový bicykel, fungol nový, celú rodinu. Ovešal na ňo manželku na zadné sedadlo, deti na tyč, tú prednú, na riaditka ďalšie 4 deti. Proste ovešaný vianočný stromček ide dole ulicou a na križovatke ho zastavuje príslušník verejnej bezpečnosti. A Deško zďaleka už kričí, čo ma zastavuješ, deťa do Krista, dobre, nevidíš, že som obsadený? Deško robil výcvik parašutistický. Teoretické prednášky absolvoval, už ho zobrali do lietadla, dali mu padáky. Už výška 1000 metrov, inštruktorov, no Deško, skoč. Ja by som aj prosím poniže del iba takú otázočku, radšite vedieť, že ak sa vy prosím neotvoríte padák, čo mám robiť? A veď to si sa učil, tu má záložný padák, ten otvorí, že je to všetko v poriadku. No, ja prosím viem, ale prosím poniže, ak by sa mi ani ten neotvoril, ha, potom čo, no? No čo, no. Potom ti nič iné neostáva, len takto mávať rukami a kričať, ja som vták Fénix. Vysotil inštruktor Deška. Hlavný padák sa mu neotvoril, záložný sa mu neotvoril, padá dole ako kameň. Pilot to skrutil, uj, tragédia, zlé, rýchle na letisko, bude zlé. Letí a zrazu pilot zbadá, že vedľa kabíny, Deško takto máva rukami a vykrikuje, ako sa volá ty vták? Deško stretne Imra, hovorí, servus Imro, kam ideš, bratko Vojtlak? No kam ide Baťovi kúpiť tobáky? Jaj, buď taký láskavý, kúbaj mne, ale daj veľký pozor, aby ťa nechytili. Deško u doktora hovorí, pán doktor, zle je, celé telo ma bolí, nohy ma bolia, ruky ma bolia, taký som dolamaný, až je zle. No to je vážne, a kde pracuješ? V kameňolome. Aha. A odkedy? Od zajtra. To poznáte ako Ferozvarik robil skúšky na konzervatóriu, na herectvo. Nepoznáme. Boli nejaké žovke. Si robil skúšky, tak Fera prijali okamžite, samozrejme. Hneď mu ponúkli angažma v Národnom divadle. Išiel vo celý natešení. Ní, vyšla žovka von. Hovorí, tak čo, žovka, ako, prijali ťa? Neprijali. A to prečo? Vraj som zle intonovala. Mala som povedať, čo už zasa chcete. A ja som im povedala, čo už zasa chcete. Ide Záhorák po autostráde a zapne si rádio a tam práve Zelenavná hviezdy. Upozorňujeme všetkých vodičov, ktorí idú na úseku Bratislava Malacky, že jeden nezodpovedný vodič ide v protismere. Opakujeme, jeden nezodpovedný vodič ide v protismere. Ten Záhorák sa tak pozdravuje, co jeden, všetci.
Zorka prišla do ordinácie a hovorí, prosím vás pekne, tu ma strašne pichá a tu ma strašne bolí. Vyzlečte sa, prosím. Zorka sa vyzliekla, prezreli ju, preklepali. Zorka sa obliekla, zapínala si blúzku a hovorí, tak kedy mám znova prísť? A ten jeden hovorí, no ja neviem, až keď tu bude doktor, my tu len malujeme. Na Silvestra, na návšteve. Na takej silvestrovskej zábave hovorí Fero opaľovač, takej fešnej blondíne. Slečna, ste zadaná pre tento tanec? Nie, nie som. Tak mi podržte cigáro, ja si skočím zatancovať. Rafilopisami, svetu kázeň kázať. Ja by sa pomýlil, ja by sa pomýlil, musel by sa zasmiať. Ja by sa pomýlil, ja by sa pomýlil, musel by sa zasmiať. Rafilopisami, spievať by žere. A ja by sa spieval, a ja by sa spieval, dievča po tebe. Aj, ja by sa spieval, aj, ja by sa spieval, dievča ma to hej, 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 hop, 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 hej, hop, hop, hej, hop, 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 hej, hop, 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 hej, hop, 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 hej, hop, hop, aj, ja by sa spieval, aj, ja by sa spieval, dievča ma to same, víno ženy!